Čau, je si nás u dalšího videa a dneska si zahrajeme mapu od fanouška. Ano, slyšíte správně. První mapa od fanouška, jsem za to hrozně moc rád. Ten člověk, který mi tu mapu udělal, má sice o asi 1500 odběratelů víc. To je jedno, udělal mi mapu, a já jsem si dal screenshot, to jsem nechtěl udělat. Udělal mi mapu, odkaz na tu mapu budete mít v popisku videa. A ta mapa je ale s... je v... takže... to... peku, prostě, že tam jsou módy, takže tomu budete potřebovat nějaký technik launcher nebo něco takového. Takže, bajkrafterko. Crafterko je teda youtuber, má více jak 2000 odběratelů, je to borec. Je to Slovák, takže se nedivte, že ta mapa je slovensky, se chtěl říct anglicky. Takže pravidla. Prostě starý instrukcemi, nechoď mimo mapu, nemeň si gm oka. Takže máme tady nějaké mody. No, asi 15 jich tam bylo, nevím. Odkaz na ten pack, že jak se tomu říká. Prostě na tyto mody máte v popisku videa a odkaz na tu mapu taky a na toho člověka taky, ten bude jako první v popisku, myslím, nevím, jak to tam dám, takže teď už jdeme na to, nechceme na to. Že. Ak by si umřel a NPC neuvidíš a hituju tě, relogni se. No to bylo NPCčka, jo, tak to nevím. Postupu. Hele, já tu mapu rozbil. Nevím. Ale nějak nefunguje. Co se mělo stát, když to si dělá... ty vole, tak oka, tak nic, no. Takže jsem prostě vůbec. Oka, jsme si po tomto failu, takže tu stupni dalo nám to opravdu Game of 2, nemůžu nic lečit, já jsem fakt jako dobej. Jo, jsme nahoru očividně. Tady dolů. Ahoj, Davča. Neboj se, to jsem nějaké vterko. Cházama se v ukrytě 6 km pod zemským povrchom. Hoje na pevnině je to chaos. Vládce bad boy ovládl celou zem, já jsem ale zastrojil teleport, který tě dostane do jeho blízkosti, tvojou úlohou bude ho zabít. Ale musíš dávat pozor, jeho generál Paysick ho bude bránit. Tak i jeho armáda. Najprv si zaber věci z česky, potom se stupni do mojho M8 jeho stroje a začne se teleportácia. Pane bože, já jsem dobrý teda Slovák a očividně to je něco s Pumpkincraftem, což je... Jak to, že je písik na bedbojové straně? Počka, to si s ním ještě vyřídím na Pumpkincraftu. Hele, crafterko! Hello! To je skin toho krafterka. Hello! Welcome. Teleport mašina 100% working, no fake. Hele, ty věci. Jo, takže jak jsem říkal, hrajeme v modu, takže tady jsou lepší věci než normálně. Wooden Battle X. What the fuck? Takže teleportační mašina. What the fuck? Teleport začíná.
jste mě vyhodili? 10%, 22, 34, 69. Jak 99 nejhor? Just kidding. Just kidding, one hard dream. Ahoj, já jsem Lubilem, určitě nemůžeš bojovat s tím, co máš. Teraz, najdi mi 4 rubíny, potom pod kůň a dám ti za to lepší meč. Aha, tak to je fakt něco s Pumpkin Craftem. Lubilem je taky můj kámoš, nebo nevím, jak si kámoš. Já jsem kámoš, že na Pumpkin Craftu. O, rubín. Jaký jsi malý v té ruce. Máme najít 4 rubíny. Hi, Lubivan. Lubivané. Co to je? Ak získáš novou zbraň, pokračuj tady. Ještě bych to pokazil, ty. Další rubín. Máme 2 ze 4. 3 ze 4. Co ještě jeden najít? Jak pokud mi chcete, jinak pokud chcete, tak mi klidně udělejte mapu, je vidíme, to bude úplně. Já jsem rád za každou mapu, kterou mi pošlete, nebudu si vybírat special mapu, prostě pošlete mi mapu, já natočím, nemusíte se obávat. Tak a teďka ještě dám. A jo, to by se to, takhle se to dá. What? Combat knife. Oh yes! Thank you, Lubivan. Bye. Jdem zabit ve dvoje, to získáš nebo vám pokračuju tady. Strašce. Já ti porazím tě jak nic, když to tak... Když porazím tě jako nic, umri mě. Oh, thanks for... Lepší minko. Haló? Prosím tě, stávej. Prdele, já ho zabil. To udělá ten netopír, já nic. Umri, co? Že tak to bude. Díky za další vidění. Pak oni se tady očividně budou spawnovat, takže já dvič. Parkour. Tak. Oh shit, ne! Rychle se spawnu. Bože. V těch modpackách je úplně jiné nastavení, než mám ve vanile. Že se mi to blbě ovládá. Yes, jsme tady. Jdeš do prdele. Umri. What? A bože, se to chytil do pasti. Basico! Mohl bych se tě nechat zhnit, ale já jsem dlouho nebojoval a teď mám chuť. What? Počkat, co? Stone pressure plate. Diamond pickaxe. Vole, proč mám bojovat proti Basicovi? Vyzmetku. Ježišmarja, dokonce se to nevíde. Co to proti mu mám bojovat? No. Odup. A... Počkat, on má 250 HP. No, myslím si, že taková lama FVPčku zase není, když to on jste jenom NPCčko. Moc pěkně udělaná mapa, to je Pumpkin Craft, takže se to chválím do prdě. Ako to? Že vám rozhodně dám Excalibur, yes, ten nejlepší, ten level 69, can be placed on block of gold. Super. Je to s Pumpkin Craftem, takže vám to rozhodně dám do popisku videa, ať si to můžu zahrát i ostatní členové. Čekat. Excalibur, level. Co? Co, ak je zatím Minecraft? Jo, to znám, akorát, že já musím, že když mám... Počkat, kde to tady? Já nechci do toho spadnout. Počkat, to musím tak nečít. 2000 years later. No. Kde jsou tady? Oh, hele. No jasně, tady jsou boty. Tak. Pojď, už vidím. Voda. Takže minecart, jo? Já ho zabiju, toho kartu. Nebyl tu minecart.
XDD prank, vykřičník. It's a prank. Prank se prank, jak se. Oh, na mě. Jak to, že má diamanty, tady měl mít hlínu, ne? Takže to je to. Akma nezabiješ, dostaneš diamant. Počkej, skor. Akma zabiješ, zvážme jednu věc. Keď ma zabiješ, pojde po tobě armáda. Je to jedno. Jako kdybych měl na Pumpkin Craftu Excalibur, tak se nebudu bát, jako s těma mýma nudskýma věcma se tam mám, bych se bál. Sipni. Vážně? Jedno HP? Wow. Či já chci ty diamanty. Level 69 hada. Tak. Žiž. Ty jsi to zvládl, jsi nejlepší. A teraz, když je Bugboy pryč, můžem svět ovládnout já. Muhahaha. Připrav se, budu štělit mojím vynálezem. Co? Tohle je můj Mechataur, co? Počkat, co? Já nechci, aby Crafter ovládl svět. Běž někam. Další páčka, šersou. Co si děláš? Klon? Jdou po mně pejsikové. Pejsikové leží na zemi. Kurva. Ok. Ahoj. No, pejsikové. To nikdo neviděl. Vyhrál si, jo, mega GG, gratulujem, best ending. Co jsem to kurva hrál za mapu? Jsem zavěsl, teď se. Každopádně, ne, já chci spát. Tak tohle je asi všechno, pokud tady není ještě něco secret. Nějaký easter egg, když tam bylo asi jenom headstone, něco. Takže tady vchod. Takže Crafterko ovládl svět, i když asi na 5 vteřin, protože já jsem ho omylem potom hitnul. Takže jsem ovládl svět já, hehehehe. Tohle stovce bude můj otrok. Bože, ty máš budoucnost, co? A už nebudu mluvit, jak. No, každopádně, byla teda celá mapa, doufám, že jsem něco nepřehlédl. S tím failem na začátku, což vlastně nebyl fail, jenom za to můžu já. Tak, pokud se vám tato mapa líbila, je trochu krátká, je trochu šílená, je trochu... No, pokud nejste hráči z Pumpkin Craftu, tak nebudete očividně vědět, o co jde, ale... To v podstatě zjistíte, pokud... tam začnete hrát, takže pokud se vám tato mapa líbila, byla trošku kratší, jak jsem říkal, odkaz na toho typka, co to udělal, na Crafterka máte v popisku videa, máte tam i odkaz na tuhle mapu, i na ten modpack, ano, už jsem si vzpomněl, co tomu říká modpack, takže máte tam i ten odkaz na ten modpack, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau! Sorry, jako kartéko. Time for fun. Ooh. Fuck. You didn't like? Jedno TNTčko, jedno další vybuchnuté TNTčko pro tuto mapu.
Smell will take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from?